Tak jo, vítáme vás u dalšího dílu Hip Hop Pulse, ANS Crew on the mic. ANS. Dneska s Aničkou, a.k.a. Lady Street-ish. What's up, what's up? Vítáme tě tady, čau. Děkuju za pozvání. A doufám, že cesta byla cajk. No perfektní. Doufáš? My jsme skvělí řidiče. Je tak. Takže ty jsi kramperka z Prahy, tanečnice, yes, to jsem s bohatýma zkušenostma, reprezentující jak Českou republiku, tak vlastně sebe, Prahu a celou krampovou scénu, dá se říct? No, řekla bych, že trošku částečně francouzský movement, okay. ale tím, že nežiju ve Francii, tak nejsem úplně reprezent, ale jsem součástí tý fan francouzský, takže vlastně i Francii částečně. OK, mega cool. Je něco, na co jsme zapomněli? No, tak to, že jsem kramperka tanečnice, to všechno je pravda. Kramp je prostě moje doména, moje persona. Aha. V tanci se věnuju celý život, takže jsem tanečnice celým svým srdcem a věnuju se taky umění, maluju a hrozně mě baví jakoby hudba, video edit a prostě práce s videem a celkově jakákoliv kreativní vizuální práce. To určitě rozebereme, to je zajímavý, jakože tam určitě. Jo, takže mám toho jakoby víc, ale všechno se to jakoby týká nějakým stylem duše a nějaký existence mojí kreativní, takže to jsem já. Mega. Okay. Když o tom mluvíš, tak jsi to studovala, ne? Jakože... Já jsem to studovala jsem to, 3 roky jsem to studovala, 2 roky jsem studovala humanitní studia na fakultě humanitních studiích, potom jsem přišla na filozofickou fakultu na UKáčku a tam jsem studovala čistě filozofii, ale kvůli tanci jsem vlastně nedostudovala, protože ta filozofie je hodně náročná, hodně člověk musí být v knížkách já jsem prostě, mě to hrozně táhlo k tomu tancování a bylo to zrovna v roce, kdy jsem cítila nějaký jako vnitřní hlad a hrozně jsem nechtěla jako bylo to na mě moc drahá cena, že vlastně věnuju ten čas tomu učení místo tomu tancování. Takže jsem se rozhodla, že prostě budu hrát na jednu kartu a to je tanec. Ok. A jak jsi tam byla, nevím, 2 semestry, tak to zase není tak hrozný. Než kdyby jsi to opustila třeba, nevím, po 3 letech, až víš. Jako... No jasný, jakože tu první po 2 letech tam jsem nedala historii, jinak bych to dostudovala. Aha. A tu druhou školu to jsem skončila hned po 1. roce, no. Tam přišel ten hlad. Tam přišel ten hlad, přesně tak. Jako, no, tak to máš lepší, já jsem jako skončil po 4, jo. Takže... To už je takový, no, už je to taky přece jenom, že už to mohl dotáhnout. Je to jako škoda, ale zároveň to chápu, prostě... Yes. Prioritky. Ty dva semestry tě nemusí tak nějak jako mrzet, že prostě. Přesně tak. Jo, mega cool. A já si myslím, že se k tomu vrátím jako až budu stará. Mm-hmm. Já si vždycky říkám, že budu studovat všechno má svůj čas. Univerzitu 3. věku. Okay. Takže prostě to je můj checkpoint. Tady na UPčku hrajou šachy, dámu a tak, pak jdou na přednášku. No jasně, to je nejlepší. Jako pofelí, jako... Prostě až nebudeš mít co dělat, tak prostě pojď studovat. Jako, a mě ta filozofie je pro moudrý lidi, takže si předpokládám, že až budu mít jako věk. Ono je to hodně jako i spjatý s tím tancem, že jo, ta filozofie. Nejvíc na světě a mě to hrozně jako pomáhá. Mm. Protože jakmile v tom máš jako tu svoji duši v tom tanci, tak a vnímáš prostě svoji existenci jako do větší hloubky, do větší šíře, tak ten tanec je jenom jakoby jedna z těch expresí a jeden ten jakoby kterým ty vlastně vysíláš to, co třeba neřekneš slovy. Okay. A je to nějaká jakoby řeč toho, tý duše, která se třeba neprojevuje skrze tvůj jazyk, nebo gestikulaci, nebo přes tvojí práci, když pracuješ na full-time job třeba, jo. Okay. Ale prostě ta kreativita, nebo celkově ten tanec je prostě za mě něco, co je úplně mezi nebem a zemí. Yes. Hele, tohle chci ještě určitě s tebou pořešit víc, protože tohle je tak jako brutálně subjektivní věc, a kterou každý jako tanečník, každý kreativec za mě, a to jedno, jestli uděláš divadlo, zpíváš, cokoliv vnímat, celkově artist, jako nějak jako po svojemu. Mm-hmm.
a je to hodně specifický, takže jako myslím si, že tady ještě jako tohle bych chtěl jako probrat možná i víc jako do hloubky a tak, jako jak to máš ty, jo, protože to taky jako o tobě jako hodně, hodně řekne a o tvém vnímání a myslím si, že by to mohlo i lidi jako inspirovat dál. Což je jako, jako masakr. A stejně tak vlastně ty jsi zmínila i ten, že maluješ. Jo. A to je taky vyjádření, že? Prostě... No, tak kde začít? To je hrozně těžký tohle z toho, jako. Protože on se člověk jakoby nějak narodí, teď prostě má nějaký předpoklady, někdo je kreativnější, někdo je víc analytičtější, já jsem prostě vždycky byla hrozně citlivý člověk a prostě tohle to, ta moje citlivost je vlastně obrovský dár od Boha, ale zároveň je to trošku náročný někdy s tou citlivostí fungovat a díky té citlivosti já prostě vnímám hudbu na hrozně do hrozný hloubky, nebo do obrovský hloubky. A to umění na mě promluvá tak nějak jako úplně naddimenzionálně. Že prostě sice se mě potom dotýká úplně všechno, co vidím, lidi prostě vcítím se úplně do všeho, co prostě zažívám, ale možná právě proto, že zažívám tak silný a intenzivní emoce skrze ten běžný život, což pro některý lidi je často úplně basic, nuda, neřešej, prostě někdy ty lidi potřebují nějaký stimulanty třeba k tomu, aby pociťovali něco, jo, a já tohle s tom mám jako odjakživa hrozně přirozeně a až je to někdy pro mě hrozně náročný a právě ten tanec je něco, co mi pomáhá to všechno dát ven, protože ten kramp, skrz ten kramp já jsem vlastně našla způsob, jak vyjádřit vlastně veškerý ty emoce, který v sobě střádám, veškerý informace prostě, který skrze mě procházejí a který se ve mně tvořej, kumulujou a já to můžu prostě jenom takhle prostě in the raw way, prostě dát ven. Yes. A to je skvělý. Je to jako brutální nástroj. Yeah. Jenom, aby jsme se teda vrátili zpátky nějak víc k tomu tanci. Kramp, ok, je to taneční styl. Mohla bys si našim divákům a posluchačům trošičku jako přiblížit, co, o čem celý ten jako styl kramp je? Takže kramp se skládá z 5 základních slov. Kingdom, radically uplifted, mighty praise. To jsou nějaký základní takový hesla, kterýma se vlastně ta komunita drží. Jo? Když to rozeberu detailně, tak kingdom je, že prostě za sebou máš všechny ty lidi, kteří tě hypujou, ta tvoje rodina. Ty jsi vlastně, když tancuješ, tak jsi ten král a okolo sebe máš ten kingdom a ty to musíš vlastně, ty máš tu moc v ten moment. Radikál je, že prostě jsi radikální, nikoho se jako v tom, na nic neptáš. Prostě jo. je to dej si čistě prostě pro ten svůj target, který máš v hlavě. Uplifted je, ale že musíš být furt jakoby nad věcí, furt musíš mít jako nadhled, nemůžeš mít horkou hlavu, přijít někomu, koho třeba betluješ a napálit mu prostě. To je taky špatně. Takže jakoby furt musíš být jakoby hrozně, jakoby jsi součástí nějakého velkého výbuchu energie, ale furt to musíš jako hasit. Furt musíš být jako nad věci. Mighty je prostě, že jsi mocnej, že prostě stejně jako ten kingdom vlastníš to svoje prostředí, to, kdo seš. Jsi prostě hrdej na to, kdo seš. Na tu svoji personu v tom krampu. A praise je, že jsi furt vlastně jakoby, já to vnímám jako vděčnej a furt to máš spojený jakoby hodně hodně jakoby kramperů je spirituálně jako založených, takže hodně z nich to má spirituálně hozený, že prostě jsou furt napojený na Boha, což já tak mám taky a zároveň můžou být třeba napojený nebo napojený prostě na vesmír nebo na nějakou energii, na svou vnitřní energii a furt tam je ten ta vděčnost za to, že jako děkuju, že prostě můžu tady tancovat a vyjadřovat jako skrze ten tu hmotu, prostě tu svoji duši. Jo, OK. Asi doufám, že jsem to... Já jako nejsem až tak, že bych byl jako spjatej
jako tanečník osobně, jako s nějakým vesmírem nebo s Bohem nebo tak, ale spíš jako s mojím vnitřním já. Jasně. Víš, ale jako asi chápu ten connection. Mm-hmm. No jasně, u tebe, pokud to vnímáš takhle, tak by to byla ta connection sama s tebou a ta vděčnost za to, že to tělo ti vlastně zprostředkuje tohle. Já to vnímám jako taká skromnost zároveň. Mm-hmm. To praise. OK. Jo, ale věřím, že třeba jakože jiný krampeři by to vysvětlili jinak, ale já to vnímám takhle. Zkus jenom prostě mluvit do Majku. Jo, určitě, pardon. Někde do rohu. Pardon. OK. Tak kromě jako tanečních věcí, ty bereš i ten kramp jako celek a chystá se spoustu akcí. Jo. Spíš možná bych ještě jako, jak ten kram vznikl vůbec, kde, jak? Jo, já jsem to vůbec nedokončila. No. Sorry, takže moje chyba. Takže úplně v pohodě. Je tady spousta informací. Je to docela mladý styl, že jo, relativně. Je to styl, který vzniknul okolo roku 2000. Je to styl, nebo spíš za mě tanec, který vzniknul v Americe, v LA, v Kalifornii, v takovém jako prostředí, ghetto, ulice, lidi, který třeba nebyli úplně bohatý, nebo prostě děcka, který žili na ulici. Často se ty děcka bavili a přivydělávali si tím, že tancovali na dětských oslavách narozenin a dělali jim tam shows. A tomu se říkal clowning. Oni bavili lidi a prostě tancovali. Jo. A bylo to hrozně pozitivní, hrozně jako krásný. No a pak vlastně přišli ty Creators of Cramp, který vlastně byli taky clowni, říkalo se těm tanečníkům clowni. A už je vlastně přestalo bavit to, ta pozitivní emoce, protože v sobě měli spoustu bolestí, spoustu problémů, který jakoby řešili doma, neměli to jednoduchý. A celkově z toho prostředí tam, no. Co já vím, tak jako, prostředí. Že to vzniklo někde v South Central jako velej. Přesně tak. Což máš jako tam docela jako drsnou oblast. Jo. Máš Crenshaw, máš Watts. Mhm. Přesně tak, ty lidi viděli to, co já se třeba ani nedokážu představit. Takže už nechtěli vyjadřovat ty pozitivní emoce a to, že mají radost z pohybu, ale chtěli vyjadřovat vlastně ty opravdové emoce, které v sobě mají. Nebo vyjadřovat, prostě chtěli je pustit ven. A často a nemusí to být nutně jako negativní emoce, ale takový ty fakt raw emoce, který v tom člověku jsou, ty silný. Ono tak někdy vypadá, že prostě bouchnou saze a už to jde jako přesně tak, jako ven, přesně tak pak jako ten kramp vypadá agresivně, ale lidi si myslí, že ale je to kramp... i právě to, že to pochází tady z toho prostředí, přesně kde fakt tak, prostě ten život tak. Je takovej. A ono vlastně, když si tak vemeš, tak jako ty se kolikrát nechceš jako úplně vytancovávat z pozitivních emocí. Když nejsou ty emoce, pozitivní, tak si třeba trsneš s radostí, ale není to takový to, že fakt jdeš jako bušit. Mm-hmm. Jdeš bušit, když už prostě je toho na sebe moc. Jo. A což samozřejmě není pravidlo, ale je to takový jako takový způsob. A když se člověk podívá na nějaké vystoupení, jako tak vyloženě prostě, jak on tam jede, to je, jak kdyby měl hydrauliku v sobě a fakt celá ta banda za ním a začnou tam všichni skákat, prostě jo, má to fakt jako má to koule, má to šťávu, jakože ta že to není fakt na tom jako... Je, ta energie na tom je fakt jako... Yes. To je takový jako nepopsatelný, žádný no. Žádný sluníčkářství, no. Tak ale jako, zároveň že... jakoby přijde mi, že dneska už ten kramp je takový, že nevyjadřuje jenom negativní emoce, ale že už je to nějaký způsob pohybu a způsob energie, která se dá korigovat a skrze ní se dá vyjadřovat strašně moc jako krásně konceptů a jakoby talking, takže, nebo jakoby skrze ten tanec se dá jakoby mluvit, jo, takže jdou tam vyjádřit i úplně jako vlastně komický věci, jde být jako vlastně vtipnej, zároveň jakoby fakt bak, fakt jako... No já právě, když jsem tě pozoroval v té Praze jako ve Stormu, tak ty jsi byla chviličku jako nějaký rohlík a najednou byla, že prostě jdeš na něho jakože... Jo, a tak to a zase takový... pak rohlík a jsi se tak střídala jako říkám. To je takový battle mod, no, jakože já prostě battle beru vážně, no. Takže tak, no, takže ten kramp je takovej jako... je prostě hrozně založený na expresi.
na tom, co je v tobě, na tvých emocích a vlastně na tom, že ta exprese oproti jiným tancům není korigovaná. Když třeba vemu balet, tak tam vlastně se hrozně klade důraz na tu techniku, na to, jak ten pohyb vypadá a že musí vypadat krásně. Tak to jsou úplně jiný světy. Což no jasně, úplně, ale abych to srovnala hezky kontrastně, tak vlastně ten kramp je opak. Tam vlastně se úplně, vůbec nehraje roli jakoby to, jak to vypadá, ale to, jak čistá ta energie je, že jako proto každý kramper krampuje jinak, každý kramper vypadá jinak, když krampuje, protože každý má tu vnitřní expresi jinou. A učí nás to jako krampery pracovat sami se sebou, vůbec jako s tím, kdo jsme, hodně se krampeři potýkají jako vůbec s tím, kdo jsou jako lidi a se svým sebevědomím, protože ty vlastně musíš stát pevně na svých nohách, abys pak zvládl třeba do betlu. Nebo... A je to třeba i třeba od toho vznikuje třeba i nějak s gospelem spojený nebo takhle, jako, že víš, jak jsi říkala, že je to hodně jako duchovno? Myslím si, že ty zakladatelé byli všichni věřící a všichni, co jsem viděla v Rajzu, tak což je taková encyklopedie krampů, je to dokument o krampu, takže určitě doporučuji všem se podívat, tak tam jakoby všichni chodili do kostela, takže oni tu víru mají jako obrovsky zakořeněnou jako v těle, takže já si myslím, že určitě, ale... Těžko říct. Jako každý fakt třeba i ty baptistické kostely a tak, jako jo, kde fakt chodí třeba vyloženě jenom jako černí, no. Tak prostě se tam kolikrát dostanou až do tranzu. Jako, no jasně. Že, jako, a já si myslím, že to, že jako v té Americe to tam takhle je hodně. Tam jede, no, jako hodně, no. To bys si chtěl někdy zažít. Jakože fakt, jo, ten gospel, to, jak najednou se začne zpívat, teďka všichni tančí, no, jasně. To musí být jako to úplně masaka. To je krásný, no. Jo, užívají si to vyloženě, jako není to, že tam přijdeš a prostě odsedíš no, tam nějak jasně, něco, ale jasně, pak prostě procítí to a... Tam ta církev je jako na jiný bázi než tady, no. No, to úplně jako... Že... A tak to je jako ve většině částech jako a na světě. Je to vůbec jako církev, jako že takhle je to, že to, jako, já si myslím, je to víra, že to je... ne, jako že... No, já si myslím, že tak jako... Asi možná, jo, asi možná. Když se ty jako lidi schromažďují, tak je to církev. Asi, schromažďují se v každou neděli v kostele a tak dále, tak je to součástí církve. Akorát nevím, jaká to je církev konkrétně, ale jako hlavně to můžou být různý, jako. Pak tam jsou i jako různý sekty, tam hodně i jedou sekty, což není nutně špatná, špatná věc, jako. Jasně, neznamená, že sekta je automaticky jako, něco špatné. Jo, jo. Tak jako jsou tam prostě tam ta víra je úplně jinak jako vnímaná než u nás, no. Tak oni hodně jedou jako ten baptistický styl, že jo, že prostě jako každá ta skupina je prostě jako svoje, že prostě nehledě, nebo nevím teď přesně, jak to tam je, ale... Já vůbec nevím, takže ti tady nechci odkývat něco, co to takhle jako dohodky... Jo, do toho asi ani nebudem nějak extra zabřidávat. Jako úplně o tom nezajímám, ale je to... Luther King byl jako baptista vyloženě takový prostě hlásal. No jasně, jakože... A tam hodně, no. A fakt je... A i třeba ten zakladatel, vlastně Tide Eyes, nebo jeden z zakladatelů Tide Eyes, tak on je neskutečně založený na víře a opravdu... třeba teďka na IBS-ku 2023, on přijel na IBS-ko a měl tam obrovskou promluvu o tom, že celá esence krampu je vlastně Bůh a měl o tom obrovský rozepře s ostatníma kramperama, který byly u nějakého počátku, byly tam i call-outy, prostě všechno a ta druhá strana těch kramperů vlastně byla proto, že to není jenom o Bohu, že to není jenom spirituální, že spousta lidí právě se v tom najde skrze sebe, jako, a ne skrze Boha. A on jakoby byl hrozně striktní v tom, že prostě ne, je to Bůh, všichni to víte, je to spirituální, všichni víte, že to je spirituální. On říkal, že vlastně kramp si tě musí zavolat. Že si tě musí zavolat a pak toho dělá. A tak ta opozice vždycky bude nějaká, že? Jo, ale on je jako hodně radikální, on je fakt radikální, ale já třeba tak je to i v tom částečně, radikál, částečně jako, že... s ním jako hodně souhlasím, protože já jsem spirituálně založená nebo duchovně, ale zároveň nemůže to říkat takhle jako za mě takhle striktně. Jako nakázat to těm lidem. Přesně. Jako, tady je víra a že... Jo. No, to nejde ani víru, nikomu přikázat. On už tu víru jako, do toho dává přesně, jako... Přesně jak řekla, si tě musí najít. No, vyložit, přesně jo. Tak, ale přijde mi, že to je nějaký určitý období zase, kdy vznikl nějaký povyk,
Tajdej se k tomu chtěl vyjádřit, protože viděl, že ty lidi už třeba zapomínají na nějaký základní jako věci skrze ten kramp, nějaký základní hodnoty, takže možná to chtěl připomenout. Chtěl to zpátky ke kořenům, přesně tak. Poukázat. A jo, jako přesně. Ta spiritualita tam je prostě hodně. Okay. Tím už si nám docela i odpověděla na otázku, proč zrovna kramp, že jo? To už, to už tak nějak z toho vyplynulo. Jo. Jako určitě bych to ještě uvedla, takže prostě pro mě to je fakt jako terapie. Pro mě to je něco skrze co já třeba jsem díky krampu pochopila fakt jako sebe a to, kdo jsem a kdo chci být. A tak nějak se to jako všechno spojilo. To mě zajímá. Ty jsi říkala, že jsi tančila celý život prakticky. A dovedu si představit, že ne vždycky to byl kramp, ne vždycky to bylo tak jako deep pro tebe jako zakořeněný a tak. Jo. A spíš teda přibliž nám nějak, jako jak ses celkově jako k tomu dostala, jaká byla prostě ta cesta do bodu, kde seš teď. Jako... Dobře. Jo, to jsem si chtěl zeptat už na začátku a pak už jsem se k tomu nějak nedostal, ale jako třeba co jsi dělala za styly, mě vlastně říká, že tancuješ celý život. Já jsem začínala na disco dance. Oh yeah. No, pojď. Nějak se začít musí. Jo, já jsem začínala jako na disco dance, začínala jsem úplně od malička v soutěži, jaká byla jsem v nějaký přípravce, nevím. Disco příběh. Prostě. To byla třeba teenager, ne? Skoro. Jako ne, to mě bylo třeba 8 let. No, jestli, no. A já jsem chodila tak různě na kružky, pak mě vybrali takhle do nějaký soutěžní skupiny, tam jsem pár let jako působila, dělala jsem to disco, pak jsem měla hodně zdravotní problémy, takže jsem tam skončila, třeba na 2 roky jsem skončila s tancem, pak jsem zase začala tancovat v nějakém domu dětí a mládeže, tam jsem chodila na hip-hop, prostě. A mě to strašně bavilo, pak mě mamka, obrovský zlomový bod byl, kdy mi mamka koupila zájezd na hip-hop camp a teď nemyslím ten festival, ale normálně nějaký tábor pro děti, kde se tančil hip-hop. A já jsem tam hrozně nechtěla, protože já jsem prostě v té době jela pop, Hannah Montana, prostě vibes. A já jsem tam jela a mě to normálně změnilo život úplně extrémně. Já jsem se vrátila. Těžký hip-hop ze mě byl. Takže za to může máma. Určitě za to může mamka, no. Super. Mamka mě přiváděla k tanci. Shoutout my mom. A takže jsem jela takhle na tenhle camp. Vrátila jsem se, bála jsem těžký hip-hop. Všetko a začala jsem tancovat super. V taneční skupině právě, kde se dělal hip-hop. A tak to šlo postupem času. Já jsem začala, mě to hrozně bavilo. Mě hrozně bavil freestyle. Já jsem víc stíhla k ženským věcem. Já jsem hrozně chtěla dělat nejdřív dancehall, pak vek, pak woke. Prostě chtěla jsem dělat hrozně ženský věc. Já jsem se vždycky cítila víc jako ženský, že se chci pohybovat jako žena prostě. A však jsi žena, máš, tak jako... No, zaprvé, že jo. To máš i v té jako nátuře tu citlivost. Jo, to tady taky, věci. Taky, no, ale kramp je extrémně maskulinní, že jo. No. Takže prostě já jsem vlastně celý život chtěla jít úplně jinou stranou, než jsem vlastně ve finále šla. Okay. A bylo to, celý tohle to bylo kvůli tomu, že já jsem potom začala jako víc freestylovat, teď jsem chodila na battle, viděla jsem, jak všichni zabíjají a říkám, ježiš, já chci taky takhle zabíjet prostě, yes. A chci být takhle jako dope prostě v těch battlech, že fakt jako přijdeš na battle a víš, že prostě každý si řekne. Udělá, wow. A všichni okay. pocítí. Zmasírovat to jo, tam jo, všechno. Jo. A což jakoby jsem pocítila, že jako ženský styl, nebo jakoby, já nevím, heels, nebo prostě... nebo třeba vek nebo něco, což samozřejmě lidi, co battlujou tyhle styly, tak jsou mega naskylený a mega cením. Ale já jsem z toho necítila to, co jsem cítila třeba z toho hip-hopu nebo z krampu. A z krampu úplně ultra, že jo. Takže já jsem tak jako upustila od těch ženských věcí a začala jsem víc dělat hip-hop. No a pak do mýho života přišel Tommy Pražák, který přinesl do Prahy kramp. Já jsem chodívala na jeho lekce, jako na hip-hop prostě, na chorošky prostě v té době jsem dělala formačky. Jo, byl takový průkopník u nás, jo? Jo. A on vlastně, on,
tak Tome Pražák svýho času v taneční scéně byl ikona. A on je doteď za mě. Je jako fakt obrovský člověk. A je aktivní furt? Je aktivní, ale dělá akrobaci. Teďka dělá v divadle, tančí a dělá akrobu. Takže on se posunul jako do hrozně moc uměleckého... do umělecké části to je vývoj, toho tance, což je, ale hrozně se v tom našel a hrozně ho respektuju za to. No, takže to mi přišel vlastně s tím, že přinesl ten kramp do Prahy a on dělal nějaký konkurs prostě v Dance Academy Prague, že začíná dělat kramp tým a že dělá nábor. A já to jo, tak to půjdu zkusit prostě. Přišel jsem tam a byli tam prostě už nastoupení i krampeři z Brna, Union Runners, byl tam Straight Danger, ještě pár lidí, teď už si nevzpomenu kdo. A úplně jsem si říkal, oh my god, prostě tak to jo. A teď nám tam ukazovali ty základní kroky a všechno a já úplně, oh shit, prostě hrozně mě to chytlo. A na tom konkurzu tenkrát bylo strašně moc lidí a byl, on to nebyl ani konkurs, on to byl takový jako první trénink, že to bylo spíš jenom ať se fakt naberou ty lidi. Seznamovačka, no. Jo. A pak jsme chodili a vlastně z nás, těch všech lidí, co tam chodilo, tak tam, tak nás bylo třeba 4 a to byli všichni lidi, co byli potom se mnou ve FM u Tomyho Pražáka, protože Tomy si našel svůj charakter, roptal a pak si pod sebe bral ty lidi, který s ním trénoval a já jsem byla právě jedna z nich, jako girl roptal, to bylo moje první AKA. OK. A takže to, takže tady začala moje krampová sféra, krampová etapa, no a pak už to pokračovalo dál a já jsem měla takových 5 let krampu, kdy jsem jako to úplně necítila, chtěla jsem dělat jiný styly, bavily mě jiný styly, prostě nechtěla jsem být jenom kramperka, bylo to pro mě takový jako nebudu přece dělat jenom kramp, jsem žena, prostě a pak jsem jako skončila s choroškama, jako s CDO, taneční skupinou roku a tak. Skončila jsem právě v mý taneční skupině Brothers Territory, kde jsem tancovala. A najednou jako jsem skončila tak v těch formačkách a zůstal mi vlastně ten kramp hlavně. A začala jsem ho jakoby pušovat, začala jsem trénovat hodně s klukama, s Medluzem, s Punisherem. Takže a to už je to období, když to už je to období, kdy jsem do toho vletěla naplno, začala jsem cestovat, začala jsem prostě jezdit Holandsko, Francie, různé Itálie, Španělsko. V roce 2019 jsem byla každý měsíc někde. Prostě vůbec nevím, jak jsem se na to vydělala peníze. Takže si tě to opravdu tak našlo, jak jsi cítila. Jo, fakt jakoby v jeden ten rok jsem fakt cítila obrovský pík a fakt mě to jakoby chytlo a hlavně mě to chytlo z toho důvodu, že my v České republice děláme obrovský event, nebo teď ne my, ale Medlus a Punisher, což jsou krampeři Jamal a Marty, který vlastně vytvářejí krampový event v České republice. V Praze jmenuje se Backyard a je to každý rok. A zveme si prostě nejlepší krampery světa nebo prostě takový ty nejlepší lektory. A právě jeden rok tam přijel vlastně jeden kramper, který se jmenuje Sniper. Je to Lil Homie, nebo jakoby takovej učenec Tight Eyes, právě toho, co založil kramp. A on si mě všimnul a po chvíli, po měsíci si mě vzal pod sebe a teď já jsem jakoby jeho Lil Homie, dostal jsem jeho AKA, což znamená, že nosím jeho jméno, to je právě to Lady Street-ish, protože To nám pojď rozebrat trošičku, no, jak to teda vzniklo, tohle. Jo, to mě taky zajímá. No, jako určitě, kramp no. Má i specifický slang. Jo, taky. Kramp má hlavně specifický slang. To už si teď taky trošku naznačila, Lil Homie, Big Homie. A je mi jasný, že se dotýkám jakoby věcí, které jsem nevysvětlila. Pojďme to rozebrat. Takže, co se týče těch men, tak v krampu je taková, já říkám, hierarchie. Já jako tanečník prostě krampuju a líbí se mi, nebo cítím se v tom krampu jako nějaký charakter, jo? Což já nevím, třeba ten můj Big Homie má pocit třeba, že rozsekává všechny battly, nazval se je jako Sniper, jo? Takže to je jeho jméno, jo? Stejně jako ty jsi Fox, tak on se prostě jmenuje Sniper. A
ten cíl toho krampu je takovej, že ten sniper nebo ten tanečník, když už prostě má nějaký level, cítí se na to, tak si pod sebe může vzít lidi. To znamená, že prostě potká mě a zjistí, že se mu líbí, jak tancuju, že ve mně vidí potenciál, že ve mně vidí nějaký společný pohyby, takže si řekne, chce, abys byla pode mnou. A je to taky nějaký nepsaný pravidlo, jako, že vyloženě nemůže to udělat hned. Jako může to udělat do nějakého hned, levelu se dostat. Může to udělat, jakože on, že se může... Může se pojmenovat pod sebe jako. Hele, může to udělat i jako v nízkém levelu, ale nevím, kdo pod ní půjde. Aha, jo. Jakože on vlastně se, on se stane jakoby mentorem. Mm-hmm. A nemůžeš být mentor, když nerozumíš tomu, co děláš. Tak, no. Takže, jo, takže ty se musíš cítit na to, že už můžeš mentorovat někoho. Okay. Což jako někomu to trvá roky, někomu to trvá chviličku, jo. Každý má jiný timing. A hlavně to není jenom o tom skillu, ale o tom, že s někým fakt felíš, rozumíš si s někým a prostě chceš s ním být ve fem. No. Jo, jo, jo. Jak crew. Je to jak crew, akorát to, když si ti někdo veme pod sebe, tak vlastně tam je vyznačený, kdo učí tebe. Jakoby, že to není jako felas jenom, ale že vlastně ten jeden, že tam je jakoby jasná úloha daná. Mm-hmm. Že ty... My tomu říkáme big homie a lil homie. Big homie je ten, co je ten mentor, a lil homie je ten, co je pod tím mentorem. Takhle, aha. A ten lil homie chodí za tím big homie pro rady. Často ten lil homie získává fakt jako kroky, styly, komba od toho big homieho a často ta fem tancuje podobným způsobem. Mm-hmm. Vyznačuje se podobnýma jakoby různýma signama, věcma. A pohybama. Ta fem, to je prakticky ta crew. To je prakticky ta crew, ale má to čelo nebo tu hlavu a to je ten big homie. Ok. Tak, no a takže já když dostanu jako lil homie to aka, tak mám rank a tam to je taky důležitý, že něco jinýho je tajný sniper a něco jinýho je killa sniper a něco jinýho je junior sniper. Jo, ty ranky mají nějaký level. Já jsem byla girl street-ish, protože ještě abych to vysvětlila, ty jsi fox a nemusíš být jenom fox, ty si řekneš, ale já se taky cítím jak dog třeba, jo. Takže budeš fox aka dog a řekneš si, ok, ale ve svý fem, v té dog fem, chci mít lidi, protože cítím třeba tady tohohle člověka, který se mi líbí, jak tancuje, tak ho cítím víc na dog charakter, než na fox charakter. Okay. Rozumíš mi? Takže to může být také jako schizofrení trošku. Jo, trošičku. Jako, jo, trošičku. Dog ale fox. Ty když krampuješ fakt dlouho, tak pak se ti jakoby vyvstanou v tvém tanci jakoby různý styly, jakýma tancuješ. Mm-hmm. Protože ty tancuješ už tak moc, že prostě můžeš switchovat jakoby charakter, vibe, style toho, jak tancuješ, jo. A což třeba ten můj big homie má a vedle toho snipera si našel to street-ish. No a street-ish, on dělá i hudbu, takže to bylo z jeho nějakého alba prostě název a street-ish je prostě, já bych to nazvala jako pouliční problém, ale ish je jako hovno. Jo, takže street shit prostě. Takže prostě street shit, jo, to je to takový ten slangový jako název, on se takhle nazval a cítil mě do toho charakteru, jo. A ten charakter obsahuje nějaký paterny, který já jsem se musela naučit a musím je používat, nebo měla bych je používat samozřejmě podle svýho. Já jsem začala na girl street-ish a potom, co jsem byla ve finále na International Illest Battle v Paříži, tak mi vlastně dal rank up, to znamená, že mi z girl změnil na lady street-ish. Takže můžeš být někdy queen street-ish. Můžu být queen. Hezky. Můžu být queen. Tak uvidíme, kam to až hopefully dotáhneš. Uvidíme, teda. Pěkně. Ty ranky jako teda jsou nějak jako daný? Nebo? Jo. Jako, já jsem z toho teďka úplně jiný vesmír. Jako, je to zajímavé. Hele, nejvyšší u chlapa je junior, nižší je lil, pak je boy, kid, tiny, mini a tak dále. U holky to je queen, třeba jo, každý big homie to může mít taky jinak, že jo? Ale standardně to je u holky queen, lady, girl,
princess, pak je baby girl. Yeah, yeah. A tak dále, může to jít do nekonečna. A pak jsou side... Podle jména fakt už jenom jako nemusíš yeah, vidět, jako podle jména víš. Znáš ten na jaký, to, na jaký, jo, jako, jo. Na jaké úrovni, no. A pak jsou ještě side ranky, to je třeba Soulja Killa, Young, bla bla, prostě strašně moc jako, nebo Ghost je taky. Yeah. Oni vymýšlejí různé věci. A to jsou jako že vlastně ten člověk třeba ta, nebo monsta třeba. Mám třeba Lil Homieho, který tancuje hodně experimentálně, tak se většinou dává to jméno a X na konci, jako třeba Sniper X, jo? Prostě experimentální. A je to jedno X, nebo se jí přidávají další X? Jedno X, nebo to může být Soulja, jo? Nebo to může být Killa. To je kotel. Jo. A samozřejmě váhu toho AKA děláš ty. Ty dostaneš AKA a dělej si s tím, co chceš. Pracuješ s tím. Samozřejmě, když s tím nepracuješ, tak můžeš být droplay s Steve'em. A hodně se no, toho tak hrutí. Jako neaktivita prostě jo. Se nevyplácí. Jo, jako. Přesně. To je pořádku, a však to je správný. Kor u krampu. Je to složitější pak jakoby v té international fam, protože se s těma lidma, s tou fam nevidíš každý den, takže musíš fakt pushovat a nejlíp vyhrávat battle a dávat prostě ty výsledky na ten Instagram, aby to viděli prostě ta fam. Svojí fam. Přesně prostě. Tak. A je to trošku pressure, ale já to mám ráda, tuhle pressure. A tak pojď nám říct teda něco, jak seš zainteresovaná v té francouzské scéně. No, tak hlavně jsem v té fam teda toho snipera nebo streetishe. Takže to je můj jako vlastně takový kredit, jo? Že prostě kdykoliv přijedu do Francie, tak všichni... Víš se, kam patříš. Přesně máš tak. Máš cejch, jakoby. Přesně tak, mám cejch. A vlastně za mnou stojí ty francouzský lidi. I když jsem z České republiky a jsem na tom eventu úplně sama, třeba z Čech. Přežijí, no. A prostě oni vědějí, OK, ta jeho dem support. A což jakoby ještě... Já mám hrozný štěstí, že můj Big Home má obrovský jméno. A to mi dalo vlastně obrovský jméno taky. Funguje to třeba i tak, jak jsou, já nevím, jako gengy, jo? Že prostě tam hudu napíše 13 a už ví, že tam nemá vůbec jako lozit nebo takhle. Jakože třeba nikdo jako si k tobě nedovolí nic, jakože víš, že patříš tam, víš, jak to myslím? Hele, jako myslím si, že... Já jsem to jako nadsadil trošku. Ale... Jakoby myslím si, že vzhledem tomu, že jako třeba můj Big Homie má velký respekt ve Francii, tak když se řekne moje jméno, tak jsem zažila jako ty reakce, jako I know, jako, že prostě ty lidi jsou jako hodně respectful, ale samozřejmě není to jenom tak, že máš něčí jméno a to, tím to hasne a tím pádem máš všechny kredity. To by bylo moc jednoduchý. Musíš to obhájit, když jsem lady už, a jsem jediná lady v jeho fam, tak prostě já si nemůžu už dovolit jakoby přijít na event a jakoby nezatančit dobře. Samozřejmě prostě, když se to stane se to každému, prostě zase jako nejsme psi k sobě, ale taky jsem měla teďka období, kdy mi to zrovna jako jsem to necítila, ale prostě už musím reprezentovat tu fam nějak, už to musí nějak vypadat, no. Musí vypadat to, že nějak musí nějak vypadat to, že jsem ready, že prostě labuju, že se připravuju, že jsme u dalšího termínu, to je lab. Lab je vlastně trénink, laboratory, jo. Děláme výzkum svého těla, co jsme schopni dělat, zkoušíme komba, materiál, paterny, prostě pohybu. A takže to je lab, je to jak kdyby trénink prostě. A jsem dělal materiál, jakože výraz? Okay. Materiál je prostě náplň toho, co tančíš, protože nejdeme moc ve flow, jakože flow je taky jedna z věcí, které musíme trénovat, ale materiál je vlastně to, co říkáš ven, jo, protože kramp se hodně jakoby přibližuje nějakému jazyku, takže ty musíš jakoby mluvit strukturálně v uvozovkách a ve větách, aby tomu bylo rozumět. Takže Čitelnost pohybu, nějaký vlastně věci, protože každý movement ti vlastně dává nějakou expresi a ten člověk, který na tebe kouká z toho
má nějakou zprávu, jo? Jakože jdu, opřu se o zem, už, jo, už přesně, to znamená jako... Jo, opírám se, nebo padám, nebo, pardon, padám, padám od mikrofonu. Zase zvednou, nadál. Nebo prostě něco se mi nalepilo na hlavu, nebo něco mě chytlo pod krkem, je to nepříjemný. A ty lidi už z toho tu emoci mají, já to určitě nemusím vůbec říkat. Takže to je ten materiál, to, že vím, co to jakoby udělá, pak různý skládačky, různý... různý jakoby návaznosti, to všechno je materiál. A přijde mi, že v tom krampu je to právě dobře čitelný jako pro diváka. No. Třeba proti jiným stylům. Já si to taky myslím. A proč to nevím? Myslím si, že jako když mám srovnání s jinýma stylama, tak se tam neklade tolik důraz na, ten, na tu náplň. Tam se hodně jede jakoby na flow, na groove, ale málo kdy, mi, nebo jakoby co tak cítím jakoby z těch freestylerů, tak si málo kdy dej pozor na to, co jako říkají. A přitom každý styl, který člověk dělá, tak má tu řeč taky. Mm-hmm. Ale přijde mi, že na to není takový jako fokus. Mm-hmm. Jo, jo, jo. A je to škoda hrozná. Je to hrozná škoda, jako o tom to je, že jo. No jasně, no protože mně pak přijde, že... Ale to je ta věc, jako každý to má subjektivně, jo. Víš, a to už jsme jako taky jako nějak naznačili a tak, takže každý tady toto jako může vnímat jinak, prostě každý může... Je to tak, tak jako někdy si jdeš prostě jenom zatrsat, nebo chceš prostě fakt jenom tančit, mm-hmm. že jako někdy úplně nemáš potřebu jako tady říkat betlit. Svůj život, no betlit, anebo prostě říkat něco, čemu lidi rozumějí, zároveň ty lidi tě vlastně musí rozumět, aby pochopili, že tvůj skill a tvoje technika je na nějakém levelu, aby jsi třeba prošel pro selekci, jo, takže jakoby je to takový jako... Já to vnímám už hrozně jako zkresleně skrz ten kramp, protože tam dodržujeme strašně moc pravidel, který musíme obsáhnout v tom roundu, abych prošla třeba tou preselekcí. A není to aby... zase jako svazující teda? No, do určitý míry, jakože, když krampuješ prvních 5 let, tak je to hrozně svazující a je to fakt stresující, ale myslím si, že pak, když překleneš jako... Třeba 8 let. Zautomatizuješ si to. Třeba to je dlouhá doba. Důchodu, ty kokos. Jo, mám to najetý. Jsem přes preselekci. Yes. Ne, jakože, tak já to vidím u sebe. Mě trvalo jako prvních 5 let, než jsem jako postupala přes preselekci. A tam to teprve začalo jako nějaká práce. Jasně. Takže trvá to díl, ale pak, když už přejdeš přes ten level, tak je to neskutečný freedom. No, a člověk se spoustu věcí zautomatizuje, že prostě už na to jo. pak nemyslí. Zautomatizuješ a hlavně pak jakoby se nestačíš divit, co to tvoje tělo říká. To je úplně krásný. Jo, už se pak můžeš soustředit právě na ty další věci. Jo, jo. Jakmile tohle všechno do sebe dostaneš. Přesně tak. Tak už pak... To je takový to, jak třeba, když... Nejdřív musíš na všechno myslet, abys to prostě držel. Jo, proto jo, jsem se ptal, jestli je to jako svazující. Rapuješ, tak pak jak už freestyluješ, víš co, ty víš asi víc jak já, hej. Tak už to máš jako... Ty rýmy jdou sami do sebe. Jo. Já nevím. A tak je to samo i s tím pohybem, že jo, první jo. Jako, jasně, jako labuješ. No, jasně, jasně. Vyloženě a pak jako už to tak jako nějak jako... Jde přirozeně, no, nevím, jo, jak to jo, mám. Ve spoustě obaru to tak jako, že globálně. No, to je jedno, jestli je tanec, jako fakt, programování. Jako, přesně, někdy... no, že prostě nejdřív musíš ty pravidla prostě najet. Přesně tak. A pak až to máš... A zjistila jsem, že jako součástí tréninku, jako by pokud chceš fakt efektivně se zlepšovat, tak musíš do tréninku zahrnout nic nedělání. Jako aktivně, nebo prostě fakt to, že trénuješ, pušuješ, máš hlad, prostě dej si pro to, tak jako by často lidi dělají podle mě trošku chybu, protože já jsem ji dělala taky. A to je to, že jsem furt prostě chtěla, furt jsem chtěla být lepší, jenomže ono někdy tě zlepší právě to, že si dáš týden voraz a neděláš vlastně. Nic. A prostě se fokusuješ úplně na jiný věci a zase načerpáš tu energii jakoby v těch jiných věcech, které tě bavějí a tak a pak se vrátíš čerstvej do toho, co jsi rozdělal. Já takhle mám vyhraděný vždycky jeden den v týdnu, kdy mám jako rest. Jo, to je skvělý. Taky vypínám, no, jako, jo. A myslím si, že právě jeden den, to by mělo být jako standardně, ale pak by to chtělo někdy, nebo pak si myslím, že je i důležitý prostě jeden týden, klidně 2 týdny se dá, protože ten kramp je hodně náročný energeticky, takže prostě ono někdy, jakoby ty pušuješ 3 měsíce v kuse a pak už úplně cítíš až jako vyhoření, nebo už úplně doháje, prostě už to necítím, prostě vůbec jako nevím, co mám dělat, nevím, kam se mám posouvat dál, nevím, jaký pohyby mám dělat. A dáš si ten klid,
a přijdeš úplně ready po tom týdnu nebo po dvou týdnech a najednou jakoby se do tebe všechny ty informace vsáknou a najednou jak... Tělo to vstřeba. Ty vlastně přesně to tělo to vstřeba. Nedala šanci do té doby to přesně vstřeba, tak, jako. To tělo to vstřeba a najednou prostě a, jdeš a když takhle se o tom bavíme, jako tu fyzičku naháníš jinak, nebo? No, to mě zajímá jako obecně spíš celkově, jak jako takhle probíhají ty tréninky. Ty jsi řekla, jako, že labuješ a tak, ale to je asi jenom část? Nebo je to vyloženě celý ten trénink? Hele, většinou, když máme laby s fem, nebo jakoby s lidma, co krampujou, tak ten lab je tak, že si prostě dáme hodinu, kdy si každý soustředíme na sebe, nikdo nic nevede, prostě každý si jede sám pro sebe a po té hodině si dáme půl hodiny až hodinu session, normálně jam jakoby, jo, v kterém prostě krampujeme, dáváme si roundy, všechno. Jinak já se třeba maximálně jako protáhnu, ale od doby, co dělám kramp, tak na to hodně kašlu. Prostě ten kramp je takový... Tak. Já jsem třeba myslel, že já nevím, na kole vyjedeš, kdy můžeš zaběhat. Hele, jakože cítím, že potřebuju, že přesně, že potřebuju jako rozjet jako fakt kardio, nebo prostě nějaký pohyb, kde fakt pocítím, že ty svaly a ta fyzička se začne zlepšovat, protože ten kramp sám o sobě tě naučí výbušnost, ty se naučíš pracovat jako s tou výbušnou energií, která trvá 30 sekund a pak jsi v háji. A, ale ty se potřebuješ naučit tu vytrvalost, kdy prostě seš v betlu a musíš vydržet celý betl až prostě, do finále třeba. Udýchat to a všechno. Přesně jako. Tak. No, takže samozřejmě je lepší jako chodit do fitka nebo běhat nebo něco. Já se k tomu odhodlávám. Myslím si, že to přesně jako, myslím si, že u mě to přijde časem, ale teď se pomalinko rozjíždím, protože jsem byla na operaci, takže jsem měla teďka hodně klidový období a hodně jsem se spíš učila pracovat se svýma hranicema, protože jsem je moc neznala skrze moje tělo. A takže teďka pomalinku nastupuju zpátky do nějakého tempa a myslím si, že časem tam přijde právě to nějak jako zlepšit tu fyzičku. A je to hodně jako vo svalech takhle? Mě to připadá, že to je spíš jako šlachovitý až. Jako, že jo, je. Jedeš ty šlachy, fakt ta hydraulika tam prostě. Jo, je to fakt hodně o svalech a myslím si, že když třeba nejedeš fitko a jedeš jenom kramp, tak vlastně ti to tahají špatný svaly a máš pak hrozně přepálený třeba trapézy, bedra, kyčle. Prostě zbytečně přepaluješ jakoby určitý části, takže pak fyzioterapie a všechno. To někde ozve, no. Jo, ozve se, ten kramp se hodně ozývá zároveň, když právě potom do toho přidáš to posilko nebo to protahování a fakt se na to jako zaměříš, tak si myslím, že se tím hodně ulevíš. Tak to už třeba, když už jak fyzioterapeut, tak už ti řekne, že co máš dělat. Jo, přesně dál, tak, jako. Přesně tak, no. To takový ty videa, ty vole, jak ti křupnou. To už je chiropraxe, fyzio je trošku jako šetrnější, no. No, ale... Tak tě, taky tě třeba pokřupe, ale jsou na tebe, jako, že oni najdou ten problém. Jako. Jo, no. Ale jako... Chiro ještě vezme, poláme další. No to jo. Ale jako musím říct, že jsem teda jako fakt jak kámen, jako třeba trapézy mám fakt jako... odpálený, čistá bolest. A krční páteř. Ok, no a ty jsi řekla, že je to teda jako maskulinní záležitost. Jako. Já jsem tomu občas jako říkal, ale protože kromě tebe snad neznám asi žádnou kramperku. Ne? No tak protože nás teďka v Čechách je malinko. Já mám pod sebou teďka vlastně jednu holčinu, Girl Feisty se jmenuje, to je pode mnou, já jsem Feisty. A pak je tam ještě jedna holčina, Kid Punisher, ta žije teďka v Plzni a studuje, takže teď ten kramp dala trošičku na stranu, takže třeba není tolik vidět. A no, byla Punisher? Tady... Punisher? A kdo je teda její mentor? Punisher, Marty. Marty. Jo. Marty ho znáte? Marty o Tamáše. Já asi vím, jo. Taky kramper prostě... jeden prostě taky z obrovských men, jako český scény. No, jo, vím, já vím. Takže jakoby těch holek u nás včera je malinko, no tak tři teďka vlastně. Já doufám, že na nikoho nezapomínám. No byla tady vlastně Luca Šepková, taky kramperka, taky blondýnka, lidi si nás hodně pletli. A Girl Street Vision, to je vlastně pod Big Homeem z Německa. A
výborná kramperka, ale taky prostě teďka v nějaký životní fázi, kdy ten kramp pro ní není tak jakoby zásadní, takže teď není zrovna úplně aktivní. Jo, takže ta taky, taky jedna z jako významných men u nás včera. No, ale jinak jako holky, v krampu je jich hodně, je jich víc a víc. Jako celosvětově ty myslíš? Celosvětově. Mm. U nás jako celkově ten kramp zatím teď je takovej trošičku, ho musíme. A jsi jediná lady u nás, nebo je jich tady víc ladies? Jako s tím jménem, jako no, lady? No, jako ten level toho, ten té level lady. Jediná. Takže jsi tady jakoby nejvíc z ženských, dá se říct. Asi jo, jako já to nerada říkám, nebo tak, ale jako asi jako AKA určitě. Když to má jako takovou přesnou hierarchii, tak to asi jako můžeš takhle říct. Jo, určitě. No, je to daný, no. Že jinak způsobem, k čemu by to jo, bylo, jo. A tak jako asi bych řekla, že jsem i největší reprezent České republiky ve světě. Okay. Jako cestuju nejvíc se angažuju v betlech, mám i jako největší betlový úspěchy právě protože hodně cestuju, takže asi jako v tomhle to mělo. Okay. Ale prostě každý má jiný kramp, takže vnímám jako ten, jako že každý... Chápu. Víš chápu. Prostě... Musíš furt makat, aby ti to někdo nevzal tady tenhle post. Mm-hmm. No. A tak jako makat, abys nevzal tenhle post? Jako, myslím, jako, že být třeba na nějakém jako highlightu, že prostě znají lidi hlavně tebe třeba. Jo. Nebo že reprezentuješ tu Českou republiku. A to už jsme se bavili, že to musíš prostě furt nějak jakoby obhajovat. Jo, přesně tak. No, ale jako žádná v krampu... stagnace. Nebo aspoň jako co vím, tak v krampu a bavili jsme se i po cestě, že jo, tak je to hodně specifický. A i v tom, že tebe call-outujou lidi, jako neustále. Jo, no jasně, tak potom ty... Potom vlastně ty lidi, kteří jsou OGs. Když jsi jediná jako lady, tak jako celkem máš terč na sobě, ne? No, v České republice jo, ale jako museli by tady být fakt hladový holky, který by mě fakt chtěl ukázat, ale jako nejsiš to jediná prostě. Okay. Víš, ale prostě zatím tady není, nebo doteď prostě se nikdo nevyjádřil, takže by tady chtěl pušovat ten kramp tak moc, jak já. Mm-hmm. Takže zatím si to ke mně nikdo nedovolil, ale neříkám... Jakože to nepřijde, že jo? Že prostě, ale v Čechách to je přijde takový... Přijde mladá krev a, jako, a naopak ty budeš, jako bys měla být tady ráda, ne? Že někdo strašně přijde moc. Jakože... Tím, že teďka ne, že ty tady... skončíš a bude, nezůstane žádná, jako tak... Tím, že teďka tady to je prostě takový jako slabší skrze krampovou scénu, že prostě fakt není prostě tady 60 lidí, co by dělalo kramp, je nás tady 8-10 v celé České republice. Hodně poskromnu, no. Hodně. Takže jakoby my se z toho mála snažíme teď jako vyakumulovat jako maximum a uvidíme prostě, co to dá, no. Nicméně k té ženské energii nebo k tomu ženskému, tak těch holek ve světě je hodně. Myslím si, jakože můj názor na to je, protože já s tím jsem teďka jako dlouhodobě bojovala, že mě vlastně... člověk dospívá, já dospívám jako žena, prostě cítím se víc jako žena a vlastně teďka jsem měla období, kdy jsem fakt jakoby nerezonovala s tím, že vlastně se furt vyjadřuju jako chlapsky hrozně. A musela jsem si k tomu najít znova cestu a vlastně můj cíl teďka je do toho krampu přidat tu ženskou esenci. Protože ten kramp, jakoby, když přijde holka, a udělá tam něco fakt hodně ženskýho, tak je to většinou whack. Je to prostě, není to bug, není to kramp prostě. A já prostě, mým cílem teď je, jakoby udělat to, že prostě tam bude ta ženská energie a bude to pořád bug. Což je jako velká, jako velký sousto, který jsem si teďka dala, ale je to můj cíl teďka v poslední době. A co, když byste udělali bandu takhle jako jenom prostě ženský? Hrozně jo, bych chtěla. Jako z celé Evropy, nebo no to, z části Evropy. Jako oni už jsou takhle ty bandy. Prostě jako a tohle prosazovali. No to by bylo úplně skvělý. Kdybyste měli fakt tu sílu to tam protlačit. Jako zatím to je u zrodu v mý hlavě, takže já to potřebuji takhle jako dát palce, do té reality a uvidíme, no. No a nicméně právě to říkám z toho důvodu, že ty holčiny jsou jako... prostě strašně chtějí být jak ty chlapy. Strašně se, jako ono to ani jinak nejde, oni se inspirují těma chlapama, i já jsem se inspirovala těma chlapama, ale prostě už jakoby málo která vlastně jde a přemýšlí nad tím, jako z té svý opravdovosti, z té svý jako ženskosti, že pak ty holky jako jsou hodně chlapský.
až moc, až kolikrát zabíjí víc než ty chlapy, jo, což je hustý, hrozně to respektuju, ale hrozně mě to mrzí, protože to jde, podle mě. Podle mě to jde, ale jako samozřejmě to je velký sousto, jako který musí člověk ještě jako najít, no. Mm-hmm. Ale jinak to je jako, za mě to je prostě fakt styl, který je fakt hodně mužská, výkonná, aktivní energie, není to taková ta jako éterická duše. Hodně testosteronu, no. Je to prostě hodně silový, hlavně tak jsem síla. Říkala, já jsem tomu říkal výbuch testosteronu. Tak nějak to působí, jo. No. Což, no, jasně. Je a třeba je možná i jako, nebo přípustná vůbec nějaká fúze, jako nevím, mezi třeba Lokinem, Krampem, nebo... Já si myslím, že určitě. Jo, není to jako, že by někdo prostě, ty už to kombinuješ, jako to už... Jako, že myslíš, že by přišel někdo na battle a začal by lokovat a do toho Kramp? Ne, tak celkově, jako, no, nemyslím třeba, no, nebo i na ten battle. Jako, já si myslím, že je možný naprosto cokoliv, ale musí si to ten člověk jako obhájit. To jo, může, jako, ale jestli je to pro tu komunitu jako přípustný, víš, tak jsem to myslel. Já si myslím, že to přípustný je, ale jak říkám, musí ten člověk přijít a jako obhájit si oba dva ty styly a u obou těch stran si musí obhájit, tohle je real. Ale myslím si, že kdyby se teď poprvé stalo, že prostě tohle někdo udělá, zajede Lokin a Kramp dohromady, tak si myslím, že to bude spíš takový posměšný. Já jsem to dal jenom jako příklad. Ale neříkám, že to je... Jakoukoliv fúzi jako s Krampem, víš? A hlavně oni se dělají hodně. Jakože dělají se teďka hodně divadelní představení Krampový, kde se spojuje Kramp, Contemporary, Kramp, jiný styly. Ale není to tak, že bych tancovala Lokin a do toho... Jakoby, ne, tak třeba s tím Contemporary. No, jo, ale jakoby společně choreograficky se dělají takovýhle jako divadelní představení a je to krásný. Je to fakt super. A je to jako v začátku, ale už se to děje a už to začíná být hodně v divadlech, hodně prostě to začíná být angažovaný ten Kramp a hlavně je krásný ten kontrast vlastně třeba toho Contemporary a toho Krampu, nebo třeba baletu Krampu, nebo i prostě přesně těch jiných. Ten Kramp je taky teatrální, ne? Je hrozně moc. Jo, jako právě, no, že jako mě by tam sedělo. Fakt vyloženě teďka, jak řekla tuhle fúzi, tak vyloženě jako to jako super. No úplně to cítím. Já už se vidím v Národním divadle. No. I v tom budem držet palce? Yes, určitě já dojdu. Ale musíš ANS buknout jako celou první řadu, že mi přijde transparenty, bude úplně, že masakr. Jo, jako to je určitě taky nějaká budoucnost toho Krampu, jako že se dostane do divadel. Mm-hmm. A to je zase jako problematika jakoby kultury, že vlastně ta kultura prostě zase není něco, co... je to prostě hrozně náročný finančně jakoby dát taneční představení do divadla, takže to je prostě všechno. No, kore ještě jako Krampový. Kore ještě Krampový a přesvědčit ty lidi tady v té České republice s tím mindsetem, který mají, jakoby aby přišli na Krampovej jako showcase. A teď nemyslím, není to teď tak furt, jako, že je to furt nějakým způsobem v undergroundu, protože třeba Vitána nám ve Stormu už říkal, jako, že přijel tam do té Paříže prostě a si říkal... Buď tady skončím, nebo to bude fajn večer. No. Jako jo. To já... Prostě vím, jak to tam vypadá, ta okraj té Paříže. Jakože je to těžký. Jakože za mě to je jako svým způsobem těžký underground. Zvěřina, no. Jako vlastně to je těžký underground, ale vlastně to je prostě dneska jako už co je underground, když je všechno jako na sociálních sítích. Otázka... Prostě ty no to je jedno, každopádně... To jsou sotky, mě, no, to jako, že... jak se k tomu ten člověk staví. Sotky asi neudělají úplně automaticky underground, ale, ne? No, nebo jako, že... Je, že to je komerce, no, máš pravdu. No, jako já si myslím, že prostě ten Kramp už se dostává hodně do povědomí, jakože v Americe třeba, tak už prostě největší artisti používají Krampery do svých shows. Jsou slavní Krampeři prostě, který byli, tancovali pro Madonu, pro Rihanu, pro fakt ty největší super, artisty. Jo, to super, A myslím si, že tohle je ta cesta toho Krampu, ale Paříž to... vyloženě, pak je to prostě někde na ulici. Prostě. A v Paříži je to sice na ulici, ale tam už se to jakoby děje v těch divadlech. Už se to děje v divadlech, děje se to ve filmech, už ty lidi poptávají jakoby světově. A to mi přijde úplně jako pecka. No a teď to hodit ještě do Čech. No, tak když už to jako nakousla a jako dostat Kramp do divadla je jako velký soustoj.
ale jako vůbec první ten step jako dostat kramp mezi jako širokou veřejnost, jo. Takže to jako může být celkem hardcore věc, I guess. A jako mezi tanečníky asi OK, tak jako máš povědomí o stylech. No jasně. Mezi streetařima jako určitě prostě všichni ví, co je kramp. Mm. Ale prostě co jako ta ostatní veřejnost, jo? Máš nějaké jako ambice, jak bys to chtěla zpropagovat, jak bys to vlastně těm lidem jako naservírovala, že hele, dívejte, tohle to není jenom výbuch testosteronu, tohle to je prostě věc, kde my vlastně vyjadřujeme naše pocity a můžeme být jako sami sebou prakticky. Hele, já jsem jako ukázat ten art v tom. Jako, no právě. No, já jsem jako přemýšlela teď jako já na sebe úplně nechci ušívat byť, že tady budu říkat svoje jako nějaký vize, ale mě osobně napadlo jako, protože ten kramp je opravdu jako pracuje strašně velkým jako způsobem s emocema a se zpracováním emocí, tak tohle to konkrétně, co jsi řekl, tak mě už jakoby napadlo, že já mám vlastně obrovský prostředek, který můžu použít jakoby pro lidi, co netančej, k nějakým až vlastně terapeutickým jako cestám, jo? Což já se jako hodně zajímám, jak jsem řekla, už o tu duši, spiritualitu a celkově jako o nějakou rovnováhu. A jako vlastně jsem si uvědomila, už jsem to řešila se spoustou jako ženama a tak, že vlastně ten kramp by mohl být vlastně, jak, jestli vám něco říká jako terapie tancem nebo něco takového, tak jsem se vlastně terapie říkala... Terapie beatem taky. Jo, prostě tady tenhle styl, kdy vlastně to podáš, že si tím můžeš jako vlastně něco vyléčit v sobě. Jo, nebo něčím si pomoct. Nějaký procesy odstartovat ozdravný v sobě skrz ten kramp. Což samozřejmě, abych tohle dělala, tak si... Častečně nefunguje třeba yoga takhle jako? Funguje? Že jo? No jasně. Takže no proč ne tohle to jako? To je vlastně podobný koncept, no, přesně tak, no. A akorát prostě samozřejmě... Kramp je vlastně yoga. Ne, ale jako, tak jako ten princip. Takový ty ženský kruhy, že jo? A takový ty ženský kruhy, jak prostě pouští emoce a tak vlastně ten kramp by k tomu byl vlastně úplně úžasný. No. Ale já bych musela k tomu vystudovat spoustu a udělat si spoustu certifikací, protože já nemůžu pracovat terapeuticky s lidma, když nemám jako knowledge skrze jako psychoterapii. Ale jako zrovna tohle si myslím, že třeba je způsob, kterým bych mohla jakoby přivolat lidi k tomuhle. Nicméně, aby se to dostalo jenom do povědomí, jo, ne, aby to dělali i jako vlastně lidi, kteří natančej, ale aby se to dostalo do povědomí, tak prostě mým cílem je fakt jako dělat lekce, prostě snažit se fakt natáhnout co nejvíc lidí, aby prostě to tančili, aby to zkusili. A já si myslím, že pak jako když se budou přidávat lidi, tak to vlastně víc lidí uvidí, víc lidí to začne bavit. Jako, nevím, no. Jak se stalo, že začalo tolik lidí dělat hip-hop třeba? No jasný, no. Já jako... To je jako otázka, no. Část je jako fakt ta komerční věc. Jako takhle, celkově tanec a hip-hop máš tam několik jakoby možných cest, které jakoby lákají ty lidi, že jo? Ty jsi říkala tu terapeutickou věc. Někoho může bavit jenom přímo ten movement, no že? Jasně. Jako, jenom se nejívat třeba. Jako jenom se na to koukat, jenom prostě to, co on z toho dostává jako divák. Někoho to může zaujmout pohybově, někoho může zaujmout ta kultura, jo? Protože tady to je jako to, co je zatím. Potom taky určitě částečně je to jako, že influenceři. Ale no, třeba dřív to tak jako ani, dřív to jako nebyl ani influence. Jako, že prostě bylo to jenom někdo, kdo měl třeba charisma a to. A prostě udělal, že je to cool a to. Protože my třeba, když jsme začínali poslouchat jako hip-hop, jsem znal 5 lidí, že? No, jasně. A to bylo, máte kapuce a to. Jo, a za 2 roky už je si v kapuci, v teniskách. No ne, jsme asi, ne, smáli, jako, jaký jsou kreténi. Jako, s těma influencerama, s těma lidma, který byly ikonický, tak máš pravdu, že prostě musí být člověk, který úplně má tak silnou auru, že ty lidi fakt za ním jdou. A za mě třeba tohle měl ten Tommy Pražák. Že on natáh prostě za svých dob, natáh prostě 20 lidí prostě strašně. Měl nějaký to charisma. On prostě, měl, jako, on prostě, to, uměl, on mně přijde, že aniž bych chtěl, tak prostě ty lidi za ním šli, protože
on měl hrozně moc. Tak se to stane, že se to rozšíří tak, takhle. Jako. Tak a nevím, jestli tohle jde jako pušovat, jako, nebo jestli tohle jde jako nějakým stylem, jako že bych si řekla, tak teď budu prostě influencer prostě. To ne, to asi takhle úplně jako na povel nefunguje. No právě, ale že to je přirozené. Třeba děláš ty vizuály, děláš ty videa, tak určitě by si myslím, jo, stačí jako jasně, hledat jasně, cestu jo. A najdeš. Jako. No jasně, to si taky myslím. Mm. To si taky myslím. Jo, no. Fakt jako dát tomu pěkný kabát, no. Jako. Mm. A když už to nakousl, tak pojďme se i o tom pobavit teda chviličku. No, dobře. To je tady ještě vadoména. Zvolníme. No. Mhm. Ohledně editů. Takže co děláš? Děláš maluješ? To už jsme zmínili. Maluju, kreslím. Dělám videa. Mm-hmm. To jsou takový jako dvě věci navíc, co dělám. Jako že bych řekla, že je fakt dělám. Mm-hmm. To video mě prostě... Já jsem k němu přišla vlastně skrze tanec, že prostě mě hrozně bavilo. Já vždycky, když poslouchám hudbu, tak slyším tu expresi té hudby, vždycky si představuji, jak do toho tancuju, dělám salta, bůh ví co. A vidím to v těch střihách. A vidím to v tom vizuálu. Takže mě vlastně hrozně bavilo tvořit i ten vizuál toho, takže toho videa, jakoby týmí vize a reálně to jakoby vytvořit. Mm-hmm. Takže já jsem prostě někdy v roce 2014, úplně strašně dávno, 10 let zpátky, jsem si stáhla Movie Maker. A nějak jsem si prostě zkusila tam nahrát videa, zkusila jsem to sestříhat do hudby a to byly nějaký videa ze soustředka a dostala jsem na to úplně perfektní feedback a já úplně OK, tak asi ta, mi musí, to jde. Musí tě to i bavit. Jako mě to právě strašně, mě to strašně právě bavilo a právě jsem na to ještě dostala jako hrozný support. Tak jsem to úplně začala jsem to jakoby víc jako dělat, začalo mě to víc bavit a jednu dobu jsem to chtěla i studovat, ale prostě ten tanec vždycky všechno převýšil. A není prostě. Až tak potřeba to studovat. Jako já si taky myslím, že už prostě... Nejlepší být samou, než prostě zase to studuješ a už tam do tebe sypou to dělej tak a úplně tě můžou pokřivit. Prostě. Přesně tak a hlavně když to člověk dělá sám jediný co, tak ty vlastně na to musíš... Přesně, ty na to musíš jenom investovat do té techniky. A což mě vždycky, já jsem byla ochotná investovat jenom do premiéry a nebyla jsem ochotná nikdy investovat do toho si fakt koupit jako foťák a tak, a vlastně, nebo kameru a mě vlastně nikdy nebavilo natáčet, mě nebavilo být ten člověk, co točí a dělá záběry. Vyloženě edit. Prostě mě fakt bavil ten edit, pospojovat to, udělat tam efekty, do hudby to jakoby vychytat, což je vlastně hrozně podobný vyjádření jak tanec. No, dělat kameramana není až tak extra záživný. Jako je to fajn, ale je, není ale, to... Ale jakože nemáš tam úplně tolik té kreativity. Mě asi baví ta přímá, jakoby to přímý spjetí s tou hudbou. Nebo jako vlastně většinu, když stříhám videa, tak tam mám hudbu prakticky 99%. A takže no, to... No, tomu dá strašně moc. Ne? No a hlavně hudba je jako v každém filmu, že i když děláš rozhovor, tak většinou dáš jako podklad hudbu. Dávám na začátek, no. No, nebo... Tak, to nabere takový ten nádech a jako, pak to jde pozvolna už jenom přesně, když je to slova. Když je to jako rozhovor, tak to je jasný, ale... jako celkově taneční videa, nebo prostě, když chceš dělat jako vysloveně nějaký vizuální věci, tak prostě ta hudba do toho je strašně zásadní. Takže v podstatě poloviční bez ní. Tohle jako. Mě strašně jako by bavilo. Bavilo mě hrozně pracovat s těma jako krásnýma záběrama. Nebavilo mě ty záběry dělat, takže vlastně dělám jenom střih. No a začal jsem prostě stříhat, dělám to jakoby z radosti, ale vlastně si tím trošku někdy i přivydělám. Mm-hmm. Dokonce jsem měla premiéru v kině. Ok. Protože jsem dělala na projektu s mojí kamarádkou Maruškou a teď doufám, že řeknu dobře to příjmení Melnikovičová. Mm-hmm. Holčina, která tancovala a teďka se jmenuje hlavně filmu, režie a tak dále. Udělala si obrovský projekt, mm-hmm. který jsme dělali... rok a další rok jsem dělala edit, jo, takže jako wow, okay. No, náročná, svoje, náročná věc a tím, jo. Že to nedělám jako full time, tak to trvalo tak dlouho a ona pak jela do New Yorku a rozhodla se, že udělá prostě premiéru v malém kině, mm-hmm. tady tohohle filmu, který jsem stříhala. Takže na svoje náklady všechno. Na svoje náklady všechno a bylo to strašně hustý, bylo to strašně hustý a je to úplně o něčím jiným, jako vidět to v své video na počítači a na tom obrovském plátně. Jasně. Takže jako to byla úplně krásná zkušenost. Jakože prostě, jo, tak hlavně... Máš nějakou značku, jako
Heartless Conception. Heartless Conception, jo, jo. Jako ona to není úplně značka, já jsem si prostě, já jsem tenhle Instagram udělala, to je Instagram hlavně, já jsem ho udělala, protože jsem tam jednu dobu dávala svoje obrazy a jakoby svoje nějaký jakoby vizuální věci, prostě bylo to jenom takový ten, jak máš takový ten site Instagram, prostě kam dáváš svoji tvorbu, tak to jsem měla to Heartless Conception a pak najednou jsem si řekla, tak z toho udělám jakoby víc jako ten můj kreativní Instagram a zároveň víc jako ten edit, když jakoby že už jsem byla i na nějakém školení, byla jsem i na nějakých kurzech, mám certifikáty nějaký, takže jako už ten edit mám jakoby na dobrém levelu, protože jsem si řekla, tak já to jako, já do toho dám víc jako energie a udělám si takový portfolio, na kterém teďka jako trošku víc pracuju. A jako bych chtěla jsem se tím jednu dobu živit, ale pak jsem si tak nějak srovnávala věci, že stejně chci dělat jenom tanec. takže jakoby ten edit mě baví hodně a baví mě prostě stříhat, baví mě prostě pracovat s lidma, který pracují ve filmu, protože to jsou vlastně neskutečně zapálený lidi a vlastně hrozně technický, což já vůbec nejsem. A navíc nikdy nevíš, kdy třeba, já nevím, plácnu v 50, jako prostě si řekneš tak a teď už budu jenom dělat tohle. Přesně jako, tak, víš? Přesně tak. Budeš to umět, budeš jo. To paralelně dělat s tím, co tě jako baví nebo co tě živí. Jo. Jako určitě bych to chtěla mít jako takovou bokovku a chtěla bych to víc jako rozjet, ale teď mám prostě, teď moje priorita je momentální kramp a movement. Není potřeba do toho jako hrotit. Takže dávám tomu čas, ale rozhodně to jako ve mně je a rozhodně to jako chci dělat. Ono, no. Tohle, kdyby si začala hrotit, tak prostě neděláš nic jiného. No právě. To úplně je to, se že... na tom tak zasekáš. Že... No právě, že jako to je zase... video edit je taky jako úplně full time, full time. A což mě to zase hrozně baví, ale já prostě potřebuji tancovat. Takže prostě jsem si vlastně takhle uvědomila, že jako to, co potřebuji dělat, je tanec a že zbytek přijde časem třeba, až nebudu krásný, tancovat. Že se to baví, ale pak prostě přijde klient, který ti začne, ne, to předělej to. Jo. Totálně tě jako rozseká. A to jsem právě, když jsem měla jako nějaký první takhle zakázky, to jsem měla nějaký jako komerčnější zakázky, kde prostě samozřejmě já jsem neměla techniku, oni měli natočený nějaký jako záběry a já jsem pro ně dělala z nějakého školení, jako by sestřih. Jenomže já jsem to udělala podle sebe, že? Takže já jsem to udělala úplně na hudbu, úplně beat, prostě úplně hrozně jako dobrý video. Hraj si s tím, všecko sedí perfektně a pak přijde a předělat. No a hlavně já jsem do toho jako chtěla dát tu šťávu, protože to byly totálně nudný záběry z nějakého školení. Prostě říkám, že tak jako na to se nikdo nepodívá, chápeš? Takže já jsem prostě u toho chytá nervy a říkám, neudělám to zajímavě, takže jsem úplně do toho dala efekty. Samozřejmě, jak jsem neměla zkušenosti, tak jsem jim to poslala a oni, no takhle to nechce. Ne, potřebujeme konzervu úplnou. Potřebujeme prostě čistý střihy, blablabla. A já, no tak to určitě teda. No a takže to jsem, na to jsem střihy, byla... Jako? Bez bez takových vychytávek, nebo já jsem tam měla i vychytávky hudby, různý přebliky, no prostě jsem to totálně přepálila. Prolnutí jako. Hvězdou, bim! Já třeba jsem taky takový v tom, abych z toho udělal úplně, víš, jakože... Tak protože... Točku, ale prostě já jsem si prostě někdy, myslela, ne? Že jakoby to prostě tomu, fakt musíš udělat... Já jsem si, no máš pravdu, já jsem si prostě, právě no. myslela, že jako... Když je to teda takhle nudný účely, záběry, no. tak to chtějí udělat tak, aby ty lidi si říkají, tak na to video se podívám, to mě úplně zaujalo. A oni to nechtějí. A já nechápu, proč. Jakoby nikdo se ti nepodívá na nudný video z nějakého školení. Všem je to úplně jedno. Nebo... Třeba graficky, jako uděláš fakt krásnou věc, barevnou. Ne. No. My to musí jenom být minimalistický obrys to. Ten minimalismus docela jede. Oni mají jakoby nějaký... jako, jak jsem říká, že ta firma má nějaký logomanuál. Já vím, co myslíš. A něco jak dress code, když se máš oblíct, tak takhle bys měl mít aj ten vizuál té firmy, jakoby. Mají nějaký koncept prostě té firmy, jak vypadá. A samozřejmě písmo. To je ten logomanuál. Typograf. No, jo, taky, ale jakož identitu mají. Je to identita? Identitu, kulturu, nějakou firmu. A přesně, a ty se musí držet, takže i ty videa asi prostě... Jasně. Protože já si myslím, že třeba teď, když už to vidím zpětně, já pracuji jako na poloviční úvazek v bance, na recepci, tak tam shoutout GNT banka,
Už je někdo přepad? naštěstí ne, ale máme to v školení a tak. Oni mají jako, mně se strašně líbí vizuál, který oni mají a je to samozřejmě korporát a fungují, mají taky prostě videa, podcasty, věci a tu identitu si drží hrozně pěknou a je mi jasný, že kdybych jako přišla, sestříhala jim video, jako který bych jako udělala já, prostě samozřejmě úplně raw, prostě úplně zajímavý. Nemůžeš to zase udělat úplně cirkus, no, jako to no, prostě... No, jako by v mém případě to třeba není, nebo z mýho pocitu to není cirkus, ale pro ně, jako pro tu jejich identitu, to prostě je na nic. Takže s tímhle jsem se taky musela trošku naučit pracovat. To tak pracovat. Je pro ty komerční učili, tak jo, je. Jo, takže to. Je lepší dělat svoje projekty, tam se vyřádí, že... A tak hlavně my jsme z té taneční komunity, takže prostě my to vnímáme jinak, jako tu, ten edit podle mě, než jako... I třeba záleží, jestli to jako mladší generace nebo starší, taky na to kouká každý jinak, že... Jo. Někdo to chce víc dynamický, někdo víc statický, je zase širší firmy, se... uklízečka, každý na to bude koukat jinak, víc, jako, když to tak přežijeme. Záleží, pro koho je to prostě cílený, asi. Jo, jasně, jo. Takže toto jsem se musela naučit nějakým stylem jako respektovat. Děláš to pro nějakou cílovku vždycky, no. A... korigovat to. A to jako... Já si furt přijdu jako hrozný beginner, jako. Baví mě moje videa, baví mě to jako ta moje práce. Tak komplexní věc, že jako fakt, jo, no. Fakt jakoby, aby když, člověk... Když si to děláš i s tím natáčením, se zvukem, jo, se světlama, prostě... No zvuk, to jsem kotel, ještě vůbec nepošefila, jako. Si pamatuju, já jsem dělala... Když jsem byla na vejšce, tak jsem dělala projekt Underground, byl to jakoby zadání od školy, že máme udělat jakoby video projekt, bylo to v rámci nějakého předmětu jako video prostě práce s videem. A já jsem samozřejmě říkám, o, tak to je šance udělat prostě velký projekt. Yeah. Tak jsem udělala projekt, vlastně já jsem v té době studovala hodně subkultury a tyhle ty věci, takže říkám, tak to udělám prostě v ohejbopu, to je jasný, jak kmeny, tak jak jsou kmeny, tak vlastně jsem udělala 3dílný 10minutový díly o grafitách, o jakoby produkci repu zpěvu. Fakt? A třetí byl o krampu právě. Hezky. Kde to můžeme zhlídnout? Na mém YouTube Anna Kašparová a je to už se strašně starý, takže musíte sjet hodně dolů a jmenuje se to Underground a má to 3 díly. Kdo chce si dohledat. Okay. Mega cool. A děláš teda i efekty jako takhle? After Effects jedeš nebo? After Effects zatím ne, mám to v plánu a vůbec jsem se s tím ještě jako nesetkala, nezačala jsem se s tím pracovat. Fakt pracujem s premiérou. Aha. Zatím. S premiérou jsem začínal a tak nějak jako... Aftery to mi zůstalo, to mě baví, ale už dělám DaVinci, no. DaVinci? To je na Apple? Přešel jsem vyloženě. DaVinci není? Ne. Já jsem myslela vždycky, že premiéra je prostě lepší než jako všechno ostatní, že prostě premiéra... Bývávalo, než přišlo to DaVinci. Fakt? Tak jasně, vždycky... jako Hollywood, všechno tady ty velký produkce jeli premiéru, no. Jeli premiéru. No. A ještě bylo Sony Vegas a takhle, no, jako, Vegas. Ale... A Vegas teď už, bylo teď právě free, podle to DaVinci to tak nějak jako, že... Fakt jo. No celkově jako Black Magic prostě. Tak to reklamu, jo. Píp. Black Magic. Můžete poslat. Jenom, dejme tomu, že jenom Magic. Tak sponsoring, ne? Tak to jo, no, tak to jsem nevěděla. Yes. Já prostě nejsem v té komunitě jako těch lidí, takže já taky ne. Já to jakoby úplně takhle jako ne, ani to moc si o tom nezjišťuju info. Tak to prostě jedu premiéru, tečka. Okay. Okay. Adobe. Platím si to 700 měsíčně. No. A oni mají třeba zrovna ten koncept tak blbě nastavený, že fakt jo. Jako to mi přijde crazy, no. A když to DaVinci jsem dostal jako ke kameře a mám to na doživotí. Tak to je hezky. A máš tam jako aktualizace? Jo, říkám, mám to na doživotí. Vždycky jenom zaktualizuješ a prostě je to... A máš to už free? Jakože jsi to zaplatil k nějaký kameře a už prostě to máš for free? Nebo to platíš každý měsíc? Ne, právě říkám, že to dostaneš, nebo aha, buď si to koupíš, nebo to dostaneš prostě k jejich zařízení. Aha. A už to máš navždy. A jenom aktualizuješ. Tak to je boží. Nic víc neplatíš. Prostě. Kupuj kameru. Prostě to je ne, tak to se dá koupit i solo a není to nějak jako drahý, ale... ale ta kamera, nevím, to je potřeba. Protože já jsem se k tomu tak nějak jako... Tenkrát jsem něco klíčoval jako na green screenu a nějak mi to moc nešlo v Afterech. A teď jsem viděl nějaký video na to DaVinci právě. No právě, no.
Jako to, ale a teď jsem viděl to klíčování v tom davíči, říkám, ty vole, to mají tak jen, tak jsem si tu, tu trial verzi, že, to vyklíču, říkám, co? Tak jsem začal to zkoumat jako a to a fakt úplně to super. Jo. No to, tak to jsme teda dali referenci. A už jenom davíči, no. Tak jo, tak na to se podívám. Už to mě platit 700 měsíčně, to bylo hát. Ale super to jo. Super, je to teď, teď všichni jdou takovou tou cestou, že tahají z tebe prachy každý měsíc, no, ale fakt oni to udělali. Korta premiéra. Nebo core Adobe jako, ale zase jako... I třeba i to, jak to mají s tou svou technikou, jako pak všechno kompaktní krásně, tak prostě už předpokládají, že si koupíš kameru od nich a to, no, a to zařízení od nich. A tak už to mají tak promyšlené. A třeba ty, jako, že... ty roniny a tyhle ty věci, to všechno je spojené s DaVinci'em? Ne, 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 tak to máš gimbal, to je úplně jako zvlášť, to je jenom... Já nevím. Gejbal, jak mi řady říkáme. Jo, jak říká Adam. Gejbal. Protože pane, víte, gejbal, vole, nebo jebal. No, klasika. No, takže třeba takhle bych rozšířila povědomí o krampu. Takhle bych jako prostě videama... no, určitě, jo. I třeba spoluprácema. Jakože s lidma, s tanečníkama chci natáčet víc videa, prostě víc jako... nevím, light feet cramp, lock in cramp, prostě to mě teď něco napadlo a to si řekne potom o stylový videa prostě ať ty lidi jakoby vidí, že tady jsme že třeba spousta lidí za mnou kolikrát přijde, je on tady je ještě cramp, to jsem vůbec nevěděla, abych přišel ještě, fakt? Že jako ty lidi jakoby se o to nezajímají, teď jako to nevidí, že jsme tady třeba, no v minulý roky jsme nebyli moc aktivní jakoby v tom movementu jakoby taneční, takže teď jsme se právě rozhodli, že se budeme víc ukazovat, ať nás jako lidi vidět. Těch informací je tolik a je. To, co je, tak tlačí jako... do hlavy ze všech stran. Je. A pokud se to netlačí, tak to úplně zapadne. Přesně no. Tak. Přesně tak. Trušit. No ale tak ty jsi řekla, že jsi teďka aktivní nějak víc? Jo. A ne, já vím moc dobře, že nejenom jako co se týče betlu, ale i co se týče tvých lekcí. Tak, já jsem totiž, abych to jako uvedla, jak to bylo, tak já jsem pracovala na plný úvazek právě jako recepční a to jsem se prostě rozhodla, že it's not my way prostě. Zase mě to táhlo prostě k tomu tanci, jako it's answer prostě. No, a to máme všichni. Tak, takže prostě já jsem každý den fungovala, takže potřebuji najít způsob, jak... nežít normální job a dělat to, co prostě žiju srdcem. Takže jsem se rozhodla, že půjdu na poloviční úvazek a že půjdu dělat prostě klasy, budu učit a tak dále. A samozřejmě pro mě je nejlepší učit kramp, protože v tom mám největší skill. Jasně. Takže jsem se rozhodla, že prostě otevřu takový program, protože vzhledem tomu, že nás je tady málo, je tady málo kramperů, který už kramp dělají, ale je tady spousta lidí, kteří by kramp chtěli dělat, ale nemají možnost chodit rok na kurzy nebo půl roku na kurzy, ani nechtějí třeba, nebo se stydějí chodit na open classy. Takže jsem prostě udělala takový jakovej koncept vlastně lekcí, nebo takového intenzivu, kdy to nebude intenziv na jeden den, že si dáš 6 hodin prostě krampu a pak půjdeš domů úplně vyřízený, nebudeš si pamatovat nic. Týden bez pohybu. Týden bez pohybu úplně a řekneš si, no tak už kramp nikdy. Ale rozhodla jsem se, že udělám takový měsíční jakoby intenziv, kdy jednou týdně po dobu toho měsíce, takže každou neděli, teďka v březnu, začíná to 10.3. Tak dělám vlastně v Praze tenhle intenziv a spočívá to v tom, že máš ty 4 lekce, které jsou na sebe napojený, jo? Takže prostě pokud si koupíš ten kurz, tak si kupuješ všechny ty 4 lekce a na každý lekci získáš jakoby nějaký další povědomí o tom krampu. Není to prostě... Jakoby takový kemp jako roztáhaný na další takový domů, jakoby nebo... roztáhaný kemp je to... já prostě nechci, aby... Protože mě přijde ten kramp tak obsáhlý, že ta jedna lekce jakoby nestačí. Takže já chci, aby ty tanečníci přišli na ten můj intenziv. A i když chtějí třeba, i když třeba ten kramp nechtějí dělat, ale chtějí ho jenom zkusit, tak ať ho zkusej teda v takový míře, kdy budou odcházet a budou vědět nějaký základ, prostě přesně o co jde.
a budu mít nějaký základní povědomí, budu prostě vědět, že když bude mít session, tak kdykoliv můžu dorazit a budu mít ty základní tools k tomu, aby mohli tancovat. A to jsem prostě chtěla, že prostě často byl někdo jednou na jedné lekci krampu a jediný, co umí, je jab a arm swing. A to je všechno. A já bych prostě chtěla udělat takový, že vlastně si, ono by to šlo i s jinýma stylama, že prostě si dáš takovýhle měsíční intenziv a prostě na konci odcházíš a už prostě dokážeš i freestylovat v tom stylu. Trošku do toho prosáknout. Jo, trošku do toho prosákneš, ne úplně moc, ale je na tobě, jestli v tom chceš pokračovat nebo ne, ale už o sobě můžeš říct, že máš nějaký základní povědomí toho stylu. Takže tohle byl můj cíl. Takže ty lidi, co přijdou, tak vlastně budou ten měsíc chodit každou tu neděli, ty 4 neděle po sobě a naučí se prostě, co to jsou basics, co to je feeling, jak poslouchat hudbu, jaká je struktura toho freestylu. Jako ta teoretická část, jo, k tomu? No, jasně, to obsáhla teoretická část, ale prostě ono to je teorie, ale propisuje se do toho pohybu, jo. Takže prostě budu vysvětlovat jakoby nějaký paterny, komba, materiály, budu učit prostě způsoby, koncepty, jak se ten člověk může hýbat a tak dále. A poslední lekci bych se chtěla věnovat ještě jakoby krampografii, že prostě uděláme krampovou chorošku. A na konci každé lekce bude session, takže prostě si to rovnou ty lidi můžou zkusit v té session a prostě rozbít se tam a pocítit tu esenci toho krampu, kterou my tady jakoby děláme. A už tam mám jakoby pár lidí, už se na to strašně těším a pokud prostě budete někdy chtít přijít, tak v Praze od 10.3. tak rozhodně doražte, prostě this is cramp, takže let's go. Let's go. Keep it real. Yes. Tak jo, tak myslím, že jsme obsáhli už asi tak všechno. Můžeme ještě třeba říct, kde tě diváci můžou vidět v nejbližší době, ať už na akci. Takže můžete mě vidět dneska na Hoďku. Dneska v Belu. Dneska mě můžete potkat v Olomouci. Budou tam fotbalisti nějací. No a příští týden, to je 1. až 3. je on zase ta největší akce v České republice, ten Backyard, který organizuje Medlus a Punisher. A to je prostě vlastně jediná taková velká akce krampu v České republice, takže pokud někoho zajímá kramp, pokud prostě někdo ten kramp cítí nebo by se chtěl jenom na něj podívat, tak tohle se bude dít v Praze. A je to vlastně jediná možnost takovýhle akce to vidět jakoby v České republice. To je jednodenní akce, no. Je to třídenní akce, ale v pátek jsou call-outy, v sobotu je preselekce, takže to není úplně tak jako docela pro diváky. A v neděli je vlastně main event, takže to je takový, jakože když se chce přijít dívat divák, tak asi v tu neděli. To je international akce, že jo? Je to international akce, přijedou největší blázni z Evropy a z Ameriky. A tak. Masakra. To bude velký. Bude to velký, no. Super. Vždycky to je velký. Okay. Tak jo, tak my ti moc krát děkujeme. Já moc děkuji. Jestli chceš ještě něco vyjádřit. Co by si tak chtěla zkázat našim divákům? Většinou to my máme nakonec. Jaký moudro jim tam pošli. Nebo co chceš, něco od srdíčka. To jo, tak asi všem jakoby lidem a hlavně tanečníkům do your thing, dělejte co nejvíc milujete, jděte si za svým, věřte si a jednou to přijde, jednou to bude mít. Yes. Tak jo, tak děkujem všem divákům. Já děkuju moc, já děkuju za pozvání, bylo to skvělé. A držíme palce ve všem. Děkuju moc, já vám taky. Dneska to tam jdem rozbít pořádně. Díky, čau. Čau. ANS. Crew.